Čus lidi, vítejte u dalšího dílu Let's Play hry Dungeon Keeper 1 a dneska jdeme pokračovat. Přesně tam, kde jsme skončili. Jo, takže můžete si všimnout, že jsem to tady dost vytunil, pastma. Dal jsem si už cvičit skřídky, protože mám všechno ostatní na desítce. Ano, osm desítkových dám, paráda. Tak paráda. Mám to tady i symetrický, nebo tak nějak jako vyladěný, aby to bylo pěkný, jo, jo. No, jinak můžete si všimnout, že už nemám draka. To se stalo tak, že pokud si nepřítel postaví tuhle místnost a bude do ní posílat třeba draky, tak to způsobí to, že moji draci začnou chodit tadyhle do portálu a objeví se u něj. U něj prostě. Ale osmičkový drak, ano. U něj, ale o něco s nižším levelem. Takže ano, zrovna zelený mám mýho draka, teď jsem to zjistil, jsem nevěděl, jestli modrý nebo zelený, tak teď už to víme, když tomu tady takhle prošel. Mimo jiné mám desítkovýho rohatýho demona. Což je super. Já vem si peníze, ať máš radost. Tak já ho nechám takhle u toho. On je hodně náladový a on pak bude mrzutý a bude zabít moje jednotky a tak. Takže musí být v tom chrámu, aby měl dobrou náladu. No a mě už teď nezbývá nic jiného, než se jenom prokopat. Jinak jsem teda vycvičil všechno možné. Já to teď ještě asi trošku zrychlím. Já bych chtěl ty skřety všechny na desítce. Já jsem zpět a omlouvám se za menší vyrušení, bohužel jsem byl už vyrušen. Takže už mám všechny skřety na desíce, takže už není na co čekat. Jo, ještě bych měl dát nějaký peníze. Nebo očkej, to udělám takhle. Vem si výplatu. Počkej, stoj! A jo, on je teď v pohodě. No, nechám ho zatím tadyhle. Takže když už vím, co tahle místnost dělá, tak ji tady nemusí mít. On ji tam nepotřebuje. Tak. Takže já si to teď ještě uložím a můžeme se vydat. Sedm? Sedm? Já myslím, že jsou všechny na desítce. No to je jedno, mě tady stačí jenom tři. Respektive si tu nechám ještě k tomu jednoho. Takže já se tady prokopu a půjdeme je navštívit. Ano. Čekat, on se za chvilku bude, jo, on se začne vracet. Stoj! Stoj! Ne. Půjdeš nazpět. Já to tady potřebuji jenom prokopat. A už mě přišel na pomoc nějaký kámoš. Jo, a teleportoval se, protože skřeti na desíce mají teleportaci. Jo, takže jsou úplně efektivní. Paráda, takže máme to tu, za chvilku se tady, on tady určitě za chvilku mi to začne obsazovat, nebo sem nahází jednotky a bude mi chtít přebrat to území. No, zabil mě skřeta desítkového bleskem? Tak to teda ne. Demona na tebe. Oh, on má docela jednotky. Kam šel ten demon? Jo, a nechci si nechávat. Jo, ona je z něj kuře. On mě proměnil v kuře. Kuře vlíhni. Kuře, co žere kuřata? Kuře, co žere kuřata? Je normální. Tak to bylo hodně. Žádný kuře už něj dělat nebudeš. On je tam rozseká úplně. On je silný. Dobře, ne, tak mě rozsekám. Budem potřebovat pomoc. Kouzelníky do zálohy. Co mi umřelo? Asi skřet. O, hodně drsný. Já si otevřu tuhle lištu a budu léčit přesto. Cau zvoky. Mě tady chcípou skřetí. Pitomci tam běhají. Ne.
No more living space. Dobře. Ne, mě umírají kouzelníci. Kde je zbytek? Ten je proměněnej v kuře. Oh, sugar! Já jsem přišel o toho... Co je tady desítka? To je dama, že jo? No, já jsem přišel o toho rohatýho demona. Load. Game loaded. Dobře, tak tady nebude tak jednoduchý. Moment, něco mi napadlo. Prokopeme se takhle. Jo, to je totiž daleko chytřejší. Protože já mu prokopu opevnění, víte? Ho, ha, ha. Tak, jedno desítkovýho. Dva, tři. Tak. O! On tady má dokonce chodby. Dobře. Ano, to nevadí, že nemůžu do pokladnice. A má, teď má teleport, tak proč se neteleportuje? Já ho mám pod zámkem totiž tady toho. Jo, takže nakonec přece jenom. Tady nemyslí zelený. Ne, zelený se neprokopával. Ale prokopu se tam takhle postupně, protože... On mě zase zabije toho bleskem. Takovýmhle způsobem. Tady nemůžu dát dveře nikde. Umřel mě skřítek. A tady za chvilku asi umře druhej. Tak ho vezmu. Pojď. Tu byť. Dobře, oni tam takhle nic moc nezmůžou. Já si půjdu hrát teda za... tohodle. Tak co máme za skill? Máme útok, zrychlení, brnění plus, můžu zpomalovat ten přátelé. Umři. On není toto. Ono to není vyplý. Takže já když zabiju nějakou jeho jednotku, tak ona jakoby neumře úplně. Ale zůstane jí nějaká desetina života, nevím, prostě úplně 0,01%. Protože mám zaplý vězení. Já se do něj nemůžu trefit. Skřeti, vy to mi umřete. Dobrý. Tu máš. Dvojku, trojku, jedem. Zpomalení! A už neudečeš. No hele, já mu to tady prohledám. Jo, tak tohle to ne, tam nepotřebuji chodit. Zjistím, jak to tady má vybudovaný. Dobrý den. Aha, tady to je slepý, tak tam nebudu. Srdce, ťuk ťuk. Tady jec něco kope dokonce. To mě nezajímá. Tady může kopat zlato, ale nekope ho. Dobrý den. Já procházím ne! Aj, já jsem kuře. Já jsem kuře. Moje kuřátko. Tak dobrý, už není kuře. Hej, zabij to skřítka. Pojď sem. Pojď. Sejmi ho. Paráda. Jsem přiběhal. A byl po něm. Já jsem to prokopal špot. Bych tady chtěl dát ty magické dveře, ty bych mohl dát maximálně tady. Tak co seš v cajku? Jo. A je zrychlený. Dáme mu brnění, když má své jedno. Ah, tak to se mi povedlo. Jdem tam znova. Já to chci prozkoumat pořádně. Tak. Dobrý den. Hej, ale to jich je málo. A on tam za chvilku, no už tam, on tam nahází všechny. Že bych je mohl zabít. Výplata. Pak ho musím hodit do pokladny. O, on je takhle, on ten modrý to prokopává úplně takhle nahoře, jo? Aha, on tady má diamanty. Tak to jo. Jo, já jsem to snad ani nedořekl, ale já jsem se prokopal. Nechtěl jsem se kopat přes tohle zlato, protože tady je hnedka zelený a modrý, že jo? Oni tady jsou, a oni jsou spojenci, mám takový pocit. No jo, jsou, protože jinak by se tady přebírali území.
Mrknu, co je tady. Nějaký zlodějíčci. Dobře. Slabí zlodějíčci. A kouzelníci. Au. A jsem zmražený. A to se mi nelíbí. A to se mi hodně nelíbí a chtěl bych utíct. Tak to uděláme takhle. Osm osmičkových. Teda osm. Kolik jich je? Pět. Pět osmičkových. Dobře, no. Ne? Já se sem to nedopověděl. Já se na to vykašlu snad prostě, tyjo. Já jsem chtěl jí natáčet a vůbec ne to. Se nesoustředím. Na, vem si prachy. Takže teď, abych... Hele, máš špatnou náladu. Tak, tam si zůstaň. Abych to teda dopověděl. Pauza. Tak, jsem se prokopal tady. Protože... Já jsem to možná řekl. Protože tady by byly prostě oba dva, tady by byly na mě šli oba dva a tady Dejren. A vy to bez tak chápete a já to tady jenom zubou blbuju a dělám ze sebe kreténa. Dobře, tak pokračujeme. Oni mě ho rozsekají tímhle způsobem. Dobrý. Proč mi to tam nezobrazuje všechny? Všechny damy. Dobrý. Tak. Dobrý, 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 dobrý. A ještě zelený? Kde se bojuje se zeleným? Proč je tady tolik? Proč jsou sakra u něj? Nemám ponětí, jak se tam dostali. A jedna nějaká bugla. No, už je dobrý. Už je dobrá. V pohodě. Nevím, co se stalo. No, tu máš heal. Dám mu zlato. A, tak. Teď jsem asi docela rozsekal tohodle. Hele, on tam jde sám od sebe, jo? Dobrý. Já tě budu ovládat, to mě baví. Tak, já tady začnu obsazovat to území naspátek, protože to je moje. Tam Hamoun. No, a vypadá to, že už nemá žádné jednotky teďka. Teď má kouzelníky. No. To jsou jedničky. Dvojky. Šestky. No, dobrý. No, jednička. A jej. Your creatures are attacking the enemy. Your minions are winning a battle. Your minions are winning a battle. Právě mi to řeklo, že on to tam rozseká, to je v pohodě. Právě to říkalo, že zelený zase posílá něco do tyhle ty místnosti. Takže by mě za chvilku mohla odejít nějaká, já to tady zamknu. Takže by mě za chvilku mohla odejít zase nějaká jednotka. Jak to? On už to tady zase přeto? Odešla mi jedna dama, měl jsem jich osm. A nebo mi umřela, já nevím, co stalo. Nebo možná odešla k němu. No, on tam ten... On je tam toho zabijí. Tady zabijí ty skřítky furt. No. Dobrý, modrý je mrtvej. Parada? Some of your minions are unable to reach the treasure room. A to tady odemknu, však. Proč je tady ona? Tady nemáš vůbec co bydlet. Koukej, ty bydlíš tady. Tak, udělej se domeček, hodná. Na, vem si peníze. Jseš dobrý, rozsekal s modrýho. Proč to opevňuji? Já mám plnou pokladnici, takže já vůbec není potřeba kopat. Říkám, není. No proto. Měl by nemyš posledního, není potřeba kopat. Nemám ponětí, jak je tohle video dlouhý, ale... Asi bych to tady rozdělil. A, on se naštval.
Stoj. Jop, už šel do těch, už šel po těch skřetech. Na to máš prachy, buď v pohodě, jo? A buď tady hezky. No, tak já ho zase zamknu, pro jistotu. Nevadí, že nemůžou moje jednotky pokladný, to vůbec nevadí. Fajn. Jednička je veřu sedmi... O. To je parchant. A má desítkovýho draka, to nebude tak jednoduchý. To je bez tak ten můj drak a on si ho jenom vycvičil, zmetek. A s největší pravděpodobností má jednu z mých dam, protože jsem jich měl 8 a myslím, že mě neumřela žádná. Nemá tady nějaký překvápko? Nemá. Dobře, takže to tady můžu obsadit krásně. Hele, víš co, tady udělej jednu cihlu. Tak. Stačí. A teď? Magické dveře. Na zámek. Tadá! A už se ke mně nedostane. Proč se tady bojuje? Proč? Co tam je? Kde? Co mi umřelo? Co mi mohlo umřít? Jo, tady, aha. Dobře, tak tady dáme taky dveře. Tady jsou diamanty. No, dobrý. Toho na chvilku zaměstná, nebo... Uvidíme. Dobře, takže já bych to tady asi ukončil. V příštím partu ještě rozsekáme toho zeleného. Já nechci, aby tohle bylo úplně extra dlouhý. Tohle je strašný level. Ne, ten debil mi zabíjí moje vlastní skřítky. Ves tak. No. Pitomec. Jedničkovej troll. Nechci. Já mám pastí. Nebudu používat už. Nám tady jde. No, tady můžu plácnout pastičky. Takže se s váma loučím. Uvidíme se příště. Do té doby se mějte hezky česky a čus!